Ty byla, já mám po návratu takových anime restů. Tohle musím vidět, tohle jsem chtěla rozkoukat. Co ještě vyšlo novýho? A taky... Talk on Titan. No, a tak on Titan musím taky kouknout nový. Ježeš, toho zase je. No není tohle nerostomilejší kočička. Poslední dobou má tohle z jako palíšek, jo? Tohle z tu hračku. A v tom chrní. V tomhle jednom kruhu. A se mě probudila, takže už není vidět, jak přesně chrní. Jukisku, je to pohodlný? Není moc, co? Taky si myslím. Třetí pokus o kimči v domácích podmínkách. Už jsem to očistila, opláchla, samozřejmě nechala částečně odkapat, ale nějaká voda tam už zůstala. Prosilala jsem to korejskou solí bez jodu a tentokrát to budeme dělat úplně totálka ze základu, což znamená, že až se to nějak uvolní, až budu mít čas, až se to nechá teďka minimálně den odvodnit, tak budu dělat i ten základ pikantní, takže zázvor a podobné věci. Tak jsem na to zvědavá, doufám, že to vyjde tentokrát, snad se to neskazí a pak si když tak podělím. Tak jsem se k tomu dokopala. Chystám se teda dělat to kimchi, jsem úplně bez energie, určitě dva dny po sobě jsem nespala, jsem byla navíc v Chomutově, takže náročný den. Ale chci to udělat, protože zítra odjíždíme na dva dny, tak aby to mohlo tady fermentovat pěkně v lednici. Zkouším to podle teda kamu, sice ten základ jsem udělala z nějakého jiného receptu, ale to je jedno, jakože myslím ten základ, jako ten postup, co se týče toho zrní, dala jsem tam žádný cukr, dala jsem to do té soli, ale to nevadí. Potom budu potřebovat ještě jarní cibulku, česnek, zázvor, ale teď to snad jenom dvě lžíce, tady to snad říci, jestli se tady dobře čtu, jo, potom nebudu používat žádný fermentovaný krevetky, nebo co to tam píše, ani nějaký další pošpišišmundy, prostě použiju víc toho rybího oleje a konečně otevřu tenhle ten pytel, čili vloček. Jdem na to, nevím teda sice, jak to bude chutnat, ale aspoň ať vidíte, jak jsem to dělala a jak to dopadne potom. Takže já tady si předpřipravím to promazávání, řekněme to pikantní. Zelí jsem si propláchla od té soli, snažím se to nechat odkapat. Ježiš, to odkapalo docela poměrně dost. A tady mám teda 4 menší stroužky česneku, což předpokládám, že budou dvě lžíce. Budu je prolisávat, i když teda v té kuhrce píše, že to mám nadrobno nakrájet, ale s tím se mi nechce srát dělat. A k tomu mám lžíci zázvoru, kterou teda jako nadrobno posekám, no, to se nedá nic dělat. 2 stonky cibule, 3 lžíce rybí omáčky použiju a 2 lžíce tady toho chili prášku, nebo ty chili prášku. To všechno zamíchám a pak to dám do, tak pak to budu jakoby prokládat připravený plastový nádobě, kterou dám potom do lednice. That's it. Tyjo, masakr. To budu spotřebovat minimálně ještě 2 roky. Co, Jukisko? Nedáš si? A já to dělat nebudu. Ještě bys to začal pálit oči. Aspoň se to dá zase zpátky hezky uzavřít. Hej, to se na to zvedavá. Nevoní to úplně jako kimchi? Ale rozhodně je z toho zajímavá pasta a nakonec jsem použila teda 4 lžíce ty rybí omáčky, že jsem to blbě přečetla a tam se kombinují různé omáčky a nebo se to nahrazuje rybí omáčkou, tak jsem teda to nahradila všechno rybí omáčkou. Myslím si, že mojí trochu vypadám jako kdybych někoho zabila, ale naštěstí nemám žádný zranění nebo nějaký záděrky nebo něco, takže mě to nepálí to chili, ale kdybyste něco nějakého na rukou měli, tak asi doporučuji to míchat v rukavičkách. Hlavně se tkane jsem se do očí. No, a teď se děje vůle boží. Snad mi to tam nesplesniví. Prosím, povedz se. Grilovačka. Vypadá to náramně, i když tady to je už takový rozteklý sír, ale strašně, strašně dobrý, už jsem to začala jíst. Nevím, po kolika letech jsem na kole. Jo, musí to být 7-8 let možná. Ale vyjeli jsme si v tomhle úžasném počasí, kde prší, ale aspoň je jako před víkendem. A David nám vzal tady to napití se čistkou hořkou. Myslel si, že to bude jako zdravá minerálka. To tak píšou přírodní zdravá. No však jasně, ale to máš jako si maximálně cucnout a ne to pít. Tohle je strašně zvláštní pohled. Dostala jsem už poměrně dávno chuť na takovou, řekněme, pochutinu. Nedá se to jíst úplně normálně ruskou, ale myslím si, že to bude tak po celém bývalém Sovětském svazu. Je to vepřový bok, naložený v česneku, vepři, troška chili a bay leaf. No, jak je to v češtině, bokový list, jasně. A teď to zasypu morskou solí a nechám to jakoby zakonzervovat.
a pamatuju si, že v dětství to vždycky mamka měla zadělaný v mrazáku a pak to po malinkých tenkých plácích vždycky přikrajovala k vajíčku, třeba uvařený na tvrdo a prostě se to takhle jedlo, jako naše asi český sádlo, sádlo se taky vlastně nějakým způsobem takhle v Čechách jí, tak si myslím, že to je nějaká alternativa. Musím zvědět, jak to dopadne, co jsem to životě nedělala. Po dlouhý době vytáhnu kameru, protože tohle z toho další epic burger. Strašně krásný. S loko, salátem, úžasnýma bulkama. Oh my gosh. To vypadá úžasně, ještě jsou dokrát ohřátý. Maso teda bylo už předkoupený, ale to nevadí. A tady máme ještě vajíčko. Já plně miluju, když se tam dostačí vajíčko a sýr a cheddar. Wow. Wow, tleskám. Schválně, rozbolujeme tady ty blind boxy. Ne, není to fakt, není to Hanzo? Co to je? Sombra! Tak tam jako drží. Jo, počkej. Píp. A teď ještě já. To smrdí. Smrdí. Tohle byly varianty a já dostala I need healing. Moda. Ta jsem Genjiho, ale jako jo, dobrý, já jsem chtěla, tady z těchto variant toho moc nehraju, takže jsem upřímně stejně chtěla Divu, možná Hanza, Genjiho jsem taky říkala, že bude fajn, ale jakože ty ostatní asi úplně bych stejně nebyla z toho odvařená, no. Tak dobrý, aspoň Genji, mada. A to není všechno, šla jsem si ještě vyzvednout sluchátka, takže konečně nebudu krást Davidovi a budu moct být v partě, i on být v partě, klidně. A souhráško je zelený. Jsou za třetinovou cenu těch, co se mi předtím zničili, tak doufám, že vydrží třikrát tak dlouho. Ne, vypadají pěkně. Mají prý dobrý zvuk, říkali jste na streamu. A už nechci investovat další 4000 do sluchátek, který nevydrží ani rok. Žiju, Yuki. Ty bláho, tak tohle z toho už jsem pěkně dlouho nedělala. Myslím tím vlogování. Teďka vám po streamu Kingdom Come je 28. října a nějakých půl šestý, něco po půl šestý. A přestože jsem nevlogovala skoro už 3 měsíce a nějak nemůžu najít motivaci a i teďka jakoby smysl, důvod to dál dělat, tak teďka chytám vlog, protože chci udělat poslední jeden takový pokus. Jeden takový experiment, budeme to tak nazývat. Rozhodla jsem se, že to vlogování ještě chvilku zkusím a třeba se to nějak zlomí. Každopádně, teď se chystám na stream. Pořídila jsem si nějaký nový lak na vlasy a nejsem si s ním úplně jistá. Na to, že byl nejvíc kupovaný na stránkách Notinu nebo kde to bylo a byl dražší než ten, co klasicky používám, tak mám pocit, že slepuje vlasy. No uvidíme, třeba to vydrží, ale nejsem si s tím úplně jistá. Dneska mě čeká stream, konečně se dostávám k Red Dead Redemption 2. Všichni to opivujou, těším se na to, nevím, jak jsem mohla vydržet 2 dny to mít nainstalovaný a nehrát to. Musela jsem předtím smazat asi polovinu věcí, co jsem měla na pročku, takže jako dobrý go me. Sehnala jsem taky, už jsem dlouho nestreamovala, jo, takže ovladač mám, brejle taky mám na hraní, ale scháněla jsem teďka docela, kam jsem si dala svoje úška. A když koukám na jejich stav, to bych si měla asi pořídit nový. To je další investice, asi 30 korun, jako pro boha. No a sluchátka a jdu na to. Koukněte na to. David sehnal tenhle ten úžasný Final Fantasy Trading Card Game Press Kit, který vevnitř obsahuje tohle speciální Press Kit kartu. Ještě tady v té foilové podobě. Yuri z Crystal Chronicles, jestli to poznám správně. Což mi připomíná, že bude Crystal Chronicles vlastně remake, na to se těším. Kisko, ano, samozřejmě i ty si musela přijít, no, jako každý unboxing musíš tady asistovat. A k tomu je tam hromada booster packů z nejnovějšího opusu, co teďka je, což je opus 7. Bože, toto letí. A já jsem to ještě pořádně nehrála, jenom to sbírám. Ale už konečně dnešní náplň dnešního pátečního večera bude velmi zábavná, protože budu naplňovat kartičky. Žiju, Kisko. Tak jsem to všechno vybalila a samozřejmě jsou tam zase nějaký lepší, některé horší úlovky. Každopádně tady ta je určitě nejzácnější, protože byla součástí pouze toho preskytu. Dokonce má i jinačí potisk. Ty foily si vidíte, tady to je klasická foilová, která je bíle potisklá, tak tady ta má zlatý. To je fakt jako hodně rare. Potom jsem tam tady ty vepředu, co mám, tak ty jsou foilový, co mi vypadly. Tenhle mugl je úplně super. Taky jsem byla nadšená z Arona.
tady z těch jako OK, tady to hodně zpětky jsem dostávala, tady to monstrum absolutně nechápu. Nusný. A berserky je aspoň cute. Takže tak, ale byla tam i pár jakože nefoilových, hezkých úlovků, jo, z World of Final Fantasy tam něco bylo, viděla jsem tam, jo, Noela, ale úplně v nejhorším oblečku, co jsem kdy viděla, jo. Hodně často tam jsou tady ty roztomilý, rozkošný desítkový postavičky. Nevím, jako odkud jsou, to má být jako Pictologica, to je jako hra nějaká fanelkovská, to mi vůbec nic neříká, jestli to je něco, říkal David na mobily. Tady mám takhle, tady je docela dobře vypadající Feng. A potom jsem tam měla ještě Lightning, která zase naopak oproti normálu byla fakt blbě vypadající, ale čekaj. A Yu tam mám, krásná moje Yu, Lulu. A takhle dál, no co jsem tam ještě měla. Jo, a tady to taky bylo strašně cute, ten kaktusák z World of Final Fantasy. Ježíš Maria. No prostě jako plán je jasný. Mám co dělat. OK, tak teď jsem vyskládala takhle celou hromadu těch karet, co mám. A když se na to podívám takhle, tak je to tak trošku strašidelný. To je hodně strašidelný na to, že jsem to vlastně ani pořádně jednou nehrála, jenom tak, jako jsem to zkoušela se Zuzkou. Takže měla bych se tomu začít věnovat asi. Už tam docela i dost peněz je evidentně utopených. Když to člověk vidí takhle pohromadě, tak je to docela creepy. Chystám se na oslavu Lucky narozek a už nechci zelený konce vlasů, takže vyzkouším fialový make-up na vlasy údajně. Zvědavá, jestli to chytne. Je, to je cute barvička. No, ještě by to bylo na těch vlasech takhle. No a teď to mám nechat usnout, uvidíme. Vypadá to, že toto zelený trošku zakrylo. No, po usnutí to vypadá, jako bych tam skoro nic neměla. Teda na tomhle světle to ani tak nevypadá, ale normálně to vypadá, jako bych tam nic neměla. Ale jednu výhodu to má a to, že už nevidím momentálně ten zelený konce, což je výborný. A já vyrážím a kameru s sebou neberu, protože bych ji stejně nevytáhla a nevyjde se mi do batohu. Já bych řekla, že zjištění, kolik věcí je na Netflixu, mimo jiné teda Castlevania, kterou teďka sledujeme, bylo docela špatný, protože už si to budu předplácet. Tam je spousta anime, spousta seriálů, tomu Véča, úžasně barevná korejská kukuřice. Zdravím vás po dlouhý době, tentokrát z Paříže, konkrétně z pokoje na hotelu, který vám za chvilinku ukážu, protože je docela cool, ale je to docela velký echo na to, že jsem si sem vzala mikrofon, abych dohnala resty kvůli tomu, že jsem byla teďka strašně často poslední dobou nemocná a nemohla jsem dělat voice-overy a prostě nestíhám, absolutně nestíhám, takže jsem si myslela, že to tady dotáhnu, ale to, slyšíte toto echo? Možná to bude slyšet i na tady té kameře. Každopádně jsem to na veletrhu, takže opět pracovně, vůbec mě nečeká žádný výlet do centra a všechno, navíc to tady je no, úplně drahý Francie, to je úplně šílená destinace, jak na veletrh, tak na i dovolenou mi přijde Paříž jako taková, i Francie, obecně je to strašně, strašně drahý na naše poměry. Každopádně nevím, jak to uděláme, protože teďka sobota, zítra jeden před výstavou, měli jsme jít sehnat nějaký věci na stánek, jenže samozřejmě jsou všechny obchody zavřený. Mysleli jsme, že to uděláme dneska, ale hotel, který šéf nakonec objednal, je úplně mimo civilizaci. Tady prostě není nic, je 7:30 a nevím, kde budeme sehnat nějaký supermarket nebo něco, nebo kde vůbec budu. No, nevypadá to na úplně nejlepší výstavu ever. Ale nějak to budeme muset pořešit. Třeba si v pondělí přistat, nebo já nevím, to bude šílený. Každopádně, co jsem chtěla říct, jo, že vám ukážu pokoj a nečekejte, že vás budu tahat po Paříži, bohužel, to se konat nebude. Já musím ty diety šetřit. Už jenom to, že tady není ani možnost se tady někde v okolí najíst, jenom tady v tom hotelu. A všechno prostě jsou předražené pálky, tyjo, 400 za snídaní, 700 za večeři. Prostě to není pro našince, že jo? Takže tak, no. Každopádně jdu vám ukázat ten pokoj, jak už jsem slíbila. A to je celý můj pokoj. Teď je tady pořádná změna. Mám stolek, spaní, vláda se tu tabletama, tady mám rovnou sprchu, ale ta je kulová, jako. To je kulová, že tady teda bydlím sama. Ale dobrý. A to je všechno. A hezky růžovej, fuchsiovej. Ješák. Tadá! Tak mi držte palce, ať to tady přežiju, vzala jsem si všechnu možnou zábavu, i práci, i resty, a snad třeba nějaký vlog se střihám, vzala jsem si i kromě kráku i vlastně karty a záložní disk a všechno, prostě měla bych s tím pohnout,
už je skoro prosinec. Nevím ještě upřímně, jestli se vůbec dostanu letos k jarnímu kalendáři jako loni. Zaprvé se obávám, že na to nemám úplně čas. Bude to, protože tam budu mít i výstavu další a teďka mám výstavu a je to prostě úplně časově jinak napětý, než to bylo loni. A druhá věc je, že jsem ještě nerozeslala odměny z minulého roku. Ano, to už je rok, to je další věc, která mě od toho odrazuje. Každopádně já teďka musím jít za šéfem, musíme udělat nějaký bojový plán. To nebude dobrý. Já se už teďka děsím. Je 8:30, všechno důležité si myslím, že jsme tak nějak pořešili, tak doufám, že to zítra klapne, jak jsme si to představili. K večeři jsem si dala jeden smutný malý kousek kýše, který jsem si ohřála mikrovlnce tady dole na recepci. A stálo mi to 150 korun. A doufám, že tenhle potom ještě zaspím, protože to bylo fakt jako takovej... No prostě, výborná večeře, tohle tady celkově bude super. Naštěstí mám ještě muffin, který jsem nesnědla v letadle, protože jsem neměla takový hlad. A dostala jsem tam ještě navíc něco v letadle, takže jsem si to nechala a dobře jsem udělala, protože mám na zítra snídaní. Doufám, že mi teda do rána vydrží krasavec. Musím ho někam schovat, aby mi tady nevonil. Perníkový perníček, je strašně cute. Sakra, jsou 2 hodiny ráno a já nevím, jak se pná to světlo. Protože tady někde není světlo. Tady někde. Tady to reaguje jenom na vypnutí, zapnutí v pokoji. Ale budu počítat, že to je spojený se záchodem a záchod je na vstup, jako pohybovej. Tak doufám, že se prostě se záchodem zapíná i sprcha. Aha, tak proto tady ležel návod. Jsem si toho nevšimla předtím. Teď jsem musela zjistit co a jak, ale teď vám ukážu něco coolovýho teda, jo? Už nám světlo z koupelny. Jsem se netrefila. A úplná tma. A čeho technologie? Ne, tohle vám musím ještě ukázat. Já to fakt asi budu chtít domů. Koukejte. Vidím barvičky. Žlutá, modrá, žlutá. Potom tady ještě něco. Já, že to můžu udělat jako jasnější. Jo, počkej, ježiš, tady je celá škála. Oh my gosh, oh my gosh. Tak cool. Wow. Tady vlastně chci dělat stream. Takhle by mě to hustě ozařovalo. Hej, to úplně vidím na fotky. Nemusím si udělat celou sadu. Tohle z toho je vážení moje sváteční večeře. Dneska je 25. listopadu. Svátek má Kateřina, která na oslavu v 8 hodin večer, kdy konečně dorazila na hotel, zmrzla jak sobolí hovno. Večeří. A tohle je moje večeře. Ne, ještě si dám nějaký salát, který tam mám, ale teď jsem měla takový hlad, že jsem chtěla co nejrychleji. A jakože nemám žádný nůž, že bych to dostírala, tak to k tomu překusu. A tohle je úplně nejlepší taková pomazánka na způsob lučiny, něco na ten způsob. A byla jsem nadšená, jsem ji tady viděla, protože jsem ji měla vždycky ve Skotsku, když jsme tam žili, tak jsme si vždycky jako dopřáli něco dobrýho, když jsme chtěli něco lepšího než margarín, tak jsme si kupovali tohle. Oni ho tady měli a tak jsem neodolala a rovnou velký balení. Mm-hmm. Jinak, abyste mě nelitovali, tak tohle je moje normální sváteční večeře. Je to Buddha Bowl, který je tady dostupný v každém supermarketu, je to úplně šílený. A jsem vlastně vždycky nakrknutá, když jdu do supermarketu v zahraničí. Jak moc je tam variant prostě takového toho to-go jídla, který u nás kdekoliv. Dobře, když jdu do nějakého většího, já nevím, Globusu, Teska, tak to tam prostě stojí za prd, ta nabídka. Jo, a tady... Jako úplně masakr, vybrala bych si tam, to každá druhá věc vypadala skvěle. A tohle to je nějaký s... To je právě nějaký, jo, upřímně ani nevím, co je tady to za to. To jsou nějaký kroupy? Nebo něco? To je stejně úžasná sprcha. Každopádně je 7:30 už. Je pravda, že jsem se asi před půl hodinou už vrátila na hotel a půl hodiny jsem se tady fotila. Dělala koláže a takhle. Dneska jsem úplně promrzla z výstavy. Tam nechávají organizátoři jenom pouhých 19 stupňů. Všichni jsme úplně vymrzlí. Já mám ještě doteďka ledový ruce. Já se teďka převlíknu, zalezu pod deku a budu maximálně tyjo, chillovat, koukat na videa, možná něco stříhat a tak. Každopádně je to strašně nezáživný. Sorry, nic se neděje. Není co točit. Dnešní večeře je o poznání barevnější než ta včerejší, to se musí nechat. Takhle krásný, trošku už zamíchaný salát z Marks & Spencera. V podstatě to je všechno strašně jednoduché, já nevím, proč si něco tak krásně barevného, jednoduššího nedělám doma. Bože. A tohle
pozor, držte se. Tohle je speciální design plechovky, která se vlastně jenom navlíká a stahuje nějakým tím teplem. A pod tím jsou svijany český. To dělá jedna firma, která teďka u nás na stánku vystavuje. Teda u nás na stánku, na českém stánku teďka vystavuje. A dělá právě tady ty obaly na, designový obaly na plechovky. A vypadá to úplně coolově, koukněte na to. Oh yeah. Možná to nedělám na plechovky, možná i na sklenici, ještě tady takhle vidím. Dneska jsem si nechala na hotelu mobil, trošku jsem se o něj bála, ale naštěstí je úplně na stejném místě, na kterém jsem ho nechala. Takže výborný. Nikdo mi sem nešel. Měla jsem totiž cedulku. Nerušit, a opravdu nerušili. Ale bylo to nepříjemné teda, že jsem to tady nechala. A nic. Zítra poslední den! Jinak abyste si nemysleli, že tady každý večer jim krásně, barevně s Marks & Spencerem nějaký saláty, tak tohle je předposlední večer, moje poslední večeře tady, protože zítra už letíme, asi v 6 nám to letí, myslím. A tohle jsou prosím vám zbytky ze stánku, tady mám zabalený toustánky, který si obložím ementálem, nebo co to je, asi jo, asi ementál, a tady šunkou, která zbyla na stánku, či by se to zítra nestihlo už sníst. A se šéfem jsme si rozdělili okurku, takže mám tady chvilku okurky ještě k tomu. A tamhle desert, nějaká sušenka s marmeládou, takže výborný. A mám samozřejmě tady ještě pivo, jenže já tam včerejší vůbec nevypila. Tamhle mi normálně leží ještě. Opravdu ještě zavřený, jo, koukejte na to, důkaz místo slibu. Nejsem takový alkoholik drakene, jo, abys věděl. Takže neměla jsem na to prostě chuť, tak jsem si to nedala. Mám tady druhý pivo, tak já nevím, co já s tím budu dělat. Jako dneska vypít dvě piva, jako co jsem. Každopádně moje večeře, dobrou chuť. To je hudba na výstavě, ale to je hudba na začátku dne. Dobrý, ale mě to ještě není. I když už začalo.